Jako každý rok i letos si přerovské moderní gymnastky ke konci roku připravili Vánoční akademii. V sobotu od 17 hodin tak v zaplněné tenisové hale předvedly svá vystoupení všechny závodnice oddílu, od nejmenších až po zkušené reprezentantky na domácích i zahraničních soutěžích. Vystoupila tak například talentovaná seniorská závodnice Michaela Šlosarová, jejíž vystoupení se stuhou právě sledujete. Večer byl ale zejména o tom dát i těm nejmenším dívkám příležitost předvést rodičům a známým své sestavy.